Skinner nám přišel zpředu, tak co s tím uděláte? Hele, ty gáďo, ty jsi asi trochu těm recesista, že jo? Recesista? Jo. Připadám ti jako recesista, nebo co? Ty jeblo v tý hlavě, ne? To bude nějaká ne. Skrytá kamera, hoši, tohle stalo. Skrytá kamera, se vás přišel rozbít. To ne, no. Určitě ne, ty jo. Mu asi jeblo, víš, ono mu asi jeblo. Trošičku mu cvaklo. Ty vole, tamhle nějaký bordel hned, ty vole. Zpomáme klid, Maky. Si nevšíme klid. Maky. Kurva, to je Tonda. Hej! Hej! Hej, mi to sobě, vole. Hej, vystupkáš, vole. Otvírej, mazej dovnitř. A ten pílo, hej, někdo, Jožo, Gáďo, Franta, vole. Co ti bývá, Jino, nebudeš tady, co mám dělat, co ne? Jdrž pičula, co, zandej tu kudlu. Zmrde, jakou piču obráníš? Proč, ty vole? Protože ty vole, to je důležitá osoba, dělá pro tu vládu, Ďuro, vole. A ty mrdáš kozy, ne? To dělá to je máma. Poslouchej mi, Láco, ty mě nevyprovokuj s těma kecama. Už dávno se na ně přestal slyšet. Jestli teď na nás šáhnete, máte problém. Tady Luděk. Je ze snědy tísně more. Co to je za pičovinu more tady to? Co to je za pičovinu? To není žádná pičovina. To je taková organizace, která se snaží tady v Mostě Romů zlepšit život. Ty vole. A tady Luděk žije a je jejich koordinant, chápeš? Koordinátor, tak. Budeš však má vestu popilářskou. Ale to jo, on je tady inkognito, chápeš to, ty vole, kluci, ty vole, jak vám to mám říct do piči, ty vole, tak vy mě neposloucháte, nebo co? Je to nejlepší přítel Romáku, co znám. A proč bavil Pešku, vole? No, protože to je jeho syn. My jsme ho sem poslali na takovou jako cílenou provokaci. Cože? No to se tak dělá, vlastně je to standardní postup, chtěli jsme vědět, jak to bude vypadat, když vás někdo bude srát, tak teď to víme, jsme to možná trochu přehnali, sorry, ale hele, my vás opravdu monitorujeme a dostali jste se do úzkého okruhu těch aspirantů. Hej, ty mi nesr, ty možná, že víš, dobrý. Že můj pičovin, nesr, nesr. Kome to, drž piču, ty vole. Jako ty bratrnosti říkám, že mu můžeš věřit, mluví pravdu. Dobře. Klidu, hele. Tamhle Budějovicích taky pošli, ty vole, nějakým okruhem, ty vole, pojď se, dneska tam mají nový okna, ty vole. Jo, to je pravda, v Budějovicích už jsou teda trošku dál než my tady, no. Buďku, přísahej, ty vole, že jsi ten koordinátor. Přísahám. Přísahej na smrt mý mámy. Přísahám. A táty? Přísahám, kluci. Hele, já jsem tady jenom pro vás. Dobrý? Okej. Okay.